Tak se podíváme tady na novinky. Připadáte si tlustí, najměte si ještě většího tlouštíka a uleví se vám. To nabízí jako službu v Japonsku, což je výborný. Že si domů pozvete takovýho tlustěcha a tím se uklidníte, že sami tak tlustý nejste jako on. S tím, že naopak, když pak podle mě hodně sloustnete, tak si vás zase můžou najímat, tak za to dostanete dokonce zaplaceno. Polák ukradl 591 losů, ani jeden nebyl výherní. A ještě mu hrozí 5 let vězení. Jako bych se viděl. No a pes při nehodě vyletěl z auta, našli ho po 2 dnech, jak hlídá ovce. No ten nevyletěl z auta, ten prostě zrhnul. No, tak to by bylo pro dnešek všechno.